Ahoj, vítám vás u tohohle tutoriálu a dneska vám ukážu, jak fungují různé command bloky. Pár lidí se mě na to už ptalo, tak vám chci vysvětlit, jak to funguje. Ve hře jsou tři různé command bloky, tak jsem si je zde připravil a ukážu vám, jak s nima pracovat. Určitě by vás zajímalo, jak tento command block získat. Můžete si ho vzít z inventáře, takhle jak jsem to udělal já. Pokud tady nemáte tuhle kategorii s těma command blokama, tak se dá jednoduše zapnout, když půjdeme do nastavení, controls a musíme si zapnout operátorské itemy. Tak teď vám ukážu, jak jednotlivé command bloky fungují na jednotlivých příkazech. Pro dnešek budeme používat příkaz /say. To je takový jednoduchý příkaz, který jenom napíše něco do chatu. Takže první command block nejspíš znáte, to je klasický impulse command block. A to je, když do něj dáme redstone signál, když tady má needs redstone a napíšeme zde ten jednoduchý příkaz, tak po zmáčknutí tlačítka nám to napíše jedničku. Také se dá aktivovat třeba redstone blokem, nebo jakýmkoliv jiným redstone signálem. Další tady máme chain command block. Chain command block sám o sobě nejde nějak aktivovat. Musí být aktivovaný vždycky tímto impulse command blokem, anebo tady repeating command blokem. Když tady také zmáčknu tlačítko, tak se nic nestane, i když mám tady vevnitř příkaz. A zároveň to po mně chce redstone. Ale ten redstone signál jsme tam dali tím tlačítkem. Když si vezmeme tento chain command block a naskládáme ho za tento impulse command block, tak pak bude fungovat. Zde si můžeme napsat say 2 a zde, že to napíše 3. Tak, tyto command bloky jsou daleko od tohoto redstone signálu, takže tyto command bloky klidně můžou být vždy aktivní. Takže když to zmáčknu, tak se to napíše v tom pořadí, jak jsem to poskládal za sebou. Když tady druhý command block přepíšu na 3 a poslední command block přepíšu na 2, tak se nám přehodí po aktivaci pořadí. Když to zase vrátím na původní pořadí, aby to bylo hezky za sebou, že to tak máme správně, a u posledního command blocku tady vypnu, že je vždy aktivní a bude potřebovat redstone, tak když to zmáčknu, tak se aktivují jenom tyto dva první command bloky. Když jsem tam dal, že ten command block potřebuje redstone, tak vedle toho můžu položit třeba redstone blok a poté, co to zmáčknu, tak se aktivují zase všechny tři. Já teda ten redstone blok takhle smažu a nastavím tady, že to bude vždy aktivní. Nyní si ukážeme, co dělá conditional. To znamená, že se tento příkaz spustí jenom tehdy, když se spustí příkaz před ním. Hned vám ukážu, jak to vypadá. Takže když si tady u posledního command bloku nastavím conditional a potvrdím to, tak se z něho udělá takováhle šipka. A když to teď aktivuju, tak se vlastně nic moc nestane, protože se aktivoval i ten druhý command block. Ale když třeba ten druhý command block chci mít na redstone, tak si to tady takhle můžu dát na needs redstone a teď když to zmáčknu, tak to napíše stejně všechny tři, protože redstone tlačítko dává signál do tohohle bloku a zároveň do všech takhle, který jsou vedle něho, což je vlastně i tento command block. Takže pro ukázku se můžu dát teda ještě jeden a když tady ten teda nastavím na always active, tady prohodím šipku s tím, že teda bude vypnutý, že bude potřebovat redstone. A dám tady conditional a zde si napíšu, že to teda bude říkat 4, aby jsme měli hezky v pořadí. Tak teď, když to zmáčknu, tak by to mělo napsat jenom 1, 2. Poslední command block, i když má always active, se neaktivuje, protože se musí aktivovat příkaz před ním. Což je právě, když to tady říká tu 3, ale to potřebuje redstone. Takže když sem dám redstone, tak se aktivuje i ten command block, který je nad ním, protože má always active. Ale zpravidla platí, že všechny chain command blocky se vždy nastavou na always active. Protože kdybychom měli vedle toho dávat redstone, tak by to bylo zbytečně komplikovaný. Conditional nastavení s touto šipkou se zpravidla používá jenom u chain command blocku. Takže takhle funguje chain command block. Teď tady máme repeating command block. Ten dokáže být nebezpečný, takže pozor na něj. Ten totiž dokáže stále opakovat příkaz dokola. A to co nejrychleji to jde, ve hře se může opakovat příkaz maximálně 20x za vteřinu, protože hra běží na 20 ticích za vteřinu. Takže když si ho otevřeme a napíšeme tady něco, v našem případě say a jedničku, že nám to bude říkat jedničku, a necháme tady, že bude potřebovat redstone, tak když to potvrdíme a zmáčkneme tlačítko, tak to začne spamovat do chatu. Ale poté co se tlačítko vypne, že nebude dodávat redstone, tak se to přestane opakovat. Takže nám za chvilku z chatu zmizí ty jedničky. Ale když ho nastavím na always active, tak to bude spamovat pořád a to bez toho, aniž bych se mačkal to tlačítko. Takže když napíšu cokoliv, tak se to okamžitě posune nahoru. A je to právě nebezpečný v tom, že když do toho napíšete třeba kill příkaz a dáte ho omylem na sebe, tak už se do toho světa prostě nedostanete.
Bude vás to furt zabíjet dokola. A nebo když tam dáte nějaký teleport příkaz, který vás bude pořád teleportovat na jedno místo. Takže na to si dávejte pozor. No a jak jsem říkal, že za to můžeme dát tady chain command block, takže když ho tady takhle položíme a napíšeme do něj say 2, tak vzhledem k tomu, že ten command block, který je předtím, je repeating command block, tak se bude opakovat i ta dvojka. Vidíte, že se to tady také střídá postupně. Nejdřív to řekne jedničku, pak dvojku. A to se tady takhle furt spamuje za sebou. Samozřejmě, že chain command block mám taky navždy aktivní. No a takhle nějak fungují ty command bloky. Pokud jsem na něco zapomněl, anebo máte nějaký dotaz, tak ho napište do komentářů a já vám tam na to odpovím. Tohle bude pro dnešek vše a uvidíme se příště u dalšího tutoriálu. Takže ahoj!